Takže čau lidi, dneska to bude další video z mé série. Dneska to bude, dá se říct, první kolo v roce 2015. Je to 17. kolo Synotligy. K Němce utkalo v pátek 22. od 20.15. Slovácko Jablonec. Baumit Jablonec vedl od 28. minuty, kdy se trefil Varej z Šabala. První gol jeho z klubu Baumit Jablonec, teda jakoby už v lize. A pak ve 37. ale Filip Hlupík dával gol za Slovácko a bylo to vyrovnání. Ale v 55. minutě Valerij z Šabala svým druhým gólem dal Jablonci zase že Jablonec vedl je o jednu branku. Pak jsme tady měli Teplice Ostrava. Tam padl jenom jeden gól a postaral se o něj ve 25. minutě Jakub Hora. Takže bylo to taky utkání. A pak došlo na utkání Liberec Slavie. Takže první gól dal Milan Škoda ve 4. minutě, ale Michal Obročník za Liberec srovnal na 1-1, takže museli jsme začít oznova. Ale v 36. minutě, o 11 minut, se trefil po druhé Milan Škoda. A po třetí, za 2 minuty, se trefil znova a kvůli tomu dal hat-trick a Slavie vyhrála v Liberci 3-1. Čím se posunula na 6. pozici a Liberec je pořád předposlední, takže nic moc, opravdu nic moc. Pak tu máme zápas Brno-Dukla, Brno prohrálo na domácí půdě s Duklou kvůli 64. minutě, když Tomáš Berger dal góla z penalty, penalta. Nevím, jestli byla nařízená dobře, ale asi jo. A hlavně Zbrojovka skoro neměla ani jednu šanci střelu na branku. Takže nic moc. Ale tady, Mladá Boleslav, Hradec Králové. To je překvapení, podle mě. Překvapení. Poločas byl 2-0 pro Mladou Boleslav, když dával v 7. minutě Michal Ďuriš. A ve 45. Lukáš Magera. Ale v 59. minutě dal gól Pavel Dvořák. A v 88. minutě dal Hradec druhý gól a dal na remízu 2-2 David Vaněček. Takže tento zápas skončil 2-2. Pak tu máme Bohemians 19-5, FC Vysočina Jihlava, bohužel 0-0, ale v 75. minutě Jihlava dohrávala o 10, ale Bohemians toho opravdu bohužel nepotrápila podle mě moc. A poslední zápas, co se hrál včera, byl Viktoria Plzeň SK Dynamo České Budějovice. Fandil jsem Dynamu, bohužel, ale to je jedno. Poločas byl 2-0 pro Viktorii Plzeň. O gol se postaral 6. Milan Petrděla, ve 43. Daniel Kolář, v 52. Aiden Mahmutovic, v 57. František Rejtora, v 62. Ondřej Vaněk, to byl nádherný gol a na 6-0 dával v 90. minutě Tomáš Hořava. A zítra v pondělí tu máme zápas mezi pražskou Spartou a první FK Příbram. Podle mě vyhraje Sparta aspoň tak 3-0. No, ale nic nového se nestalo, takže největší přínos byl asi pro slávisty hat-trick Milana Škody určitě taky. Protože to bylo nádherné, opravdu nádherné.
Takže asi toto bude konec videa. A zase u druhého kola Sinut ligy se uvidíme zase za týden. Takže se můžete ještě na něco těšit. A teď vám ještě řeknu tabulku Sinut ligy. Takže mi to zmizlo. Jo. Statistiky, nejlepší střelec Došek a Milan Škoda a sezóna, ano. Takže první je Plzeň. 4 body na Spartu, i když Sparta vyhraje zase jeden. Takže první Plzeň, druhá Sparta, třetí Jablonec, čtvrtá Boleslav, pátý Teplice, šestá Slávě, sedmá Dukla, osmá Ostrava, devátá Slovácko, desátá Příbram, jedenáctá Jihlava, dvanáctá Bohemka, třináctá Dynamo, čtrnáctý Brno a na sestupový Příčkrakách je Liberec a Hradec Králové. To bychom měli z tohoto dnešního videa, takže to bude konec videa, takže